Via Lucis v českém překladu Cesta světla. Takový je název nové výstavy, které bude patřit červen ve frenštátské výstavní síni Albína Poláška. Představí díla malíře a organizátora kulturních akcí Dominika Petra. Na výstavě budou k vidění obrazy z cyklu Via Lucis, potom kolekce obrazů s chopinovskou tématikou, které byly vytvořeny pro Mezinárodní festival Frederika Chopina v Mariánských Lázních, a nebudou chybět také obrazy z cyklu Zdeněk Merta u klavíru. Na těchto obrazech jsou významní interpreti a skladatelé. Výstava je spojena s frenštátským klavírním festivalem a bude otevřena do 26. června. Na pátek 7. června je ve Frenštátě na náměstí připraven tradiční den města Frenštátu pod Radhoštěm a den sociálních služeb. Zahajujeme od 10. hodiny dopolední. V programu se tradičně představí školská zařízení, sportovní zájmové organizace, komunitní plánování sociálních služeb a souvisejících aktivit města Frenštát pod Radhoštěm a obcí v jeho správním obvodu. Čeká nás prezentace frenštátských organizací ve stáncích na náměstí, prezentace škol. Dnes to také ocení nejlepší sportovce, vítěze ankety učitelů Zlatý Felix, a večer o 8:30 zahraje kapela Fleret se Zuzanou Šolákovou. Na sobotu 16. června se chystá setkání cymbálových muzik Valašského království, tentokrát do amfiteátru na Horečkách. Na neděli 16. června, to je Den otců, máme připravenou další nedělní pohádku a je to pohádka s názvem Tatínek není k zahození. Pohádku hrajeme od 15:30 a diváci se můžou těšit na 3 pohádky podle stejnojmenné knížky. V pátek 21. června nás čeká krásná tradiční akce v amfiteátru na Horečkách a je to Tanec pod hvězdami. Je to projekt tanečního oboru Základní umělecké školy ve Frenštátě a Základní umělecké školy B-Art z Valašského Meziříčí. Tentokrát Tanec pod hvězdami bude začínat od 21. hodiny. A závěr měsíce bude na Horečkách patřit silákům s pilami a sekerami. V sobotu 29. června tady proběhne vrchol sportovně dřevorubecké série Steel Timber Sport v České republice. 12 nejlepších českých sportovních dřevorubců se přímo utká o postup na mistrovství světa. Závod odstartuje ve 2 hodiny popolední a vstup je zdarma.